Popcorny do backstage. Jak se vám líbí koncert? Dobře. Jo, kdo se vám zatím líbil nejvíc? Popcorny do backstage, prosím. Jo. Jaký je popcorn? Jo, tak si nechte chutnat, užijte si koncert. Jak se líbil tobě? Jo, kdo se ti zatím nejvíc líbil? Jo, to bylo parádní, viď? Popcorn dobrý, máš slanej nebo sladký? Tak si nechutnat. Tak co nám řeknete, kluci, jak se vám to líbí? Dobré. Tak paráda. A popcorn máte slaný nebo sladký? Já slaný. Já slaný. Super.